bude hrát simultánku, prostě začne, tady bude první stůl, tak bude chodit, jo, potáhne, vystřelí, když se vrátí, potáhnou před ním a pravidla nejsou, to je jak zahrání v šachách, jinak není nic zvláštního, nebo pič se může kouřit taky, no to ale jako bývaníku samozřejmě. Tak to nevadí, tak nekdo skončí a pustí toho dalšího. Jo, protože nebude